Takže máme tu konečne ďalšie video a tentokrát už je to video z hry, čo som hral na Trove. A ak ma nesleduješ, no tak už niekoľko dní v kuse streamujem na Trove a na Twitchi, takže určite tam prejdi a jo, to určite si video. Doufám, že vybuchne niekto, kto brutálne rečkytuje, to by bola prdala. A ja nerečkutuju, ale... Ocha, počkej, ja bych potřeboval najít jakýže nabíjet. Seraz, máš taký štěstí, že tě nemůže zabít. Pahle, rečkutu. OK, už som, už tu som. Ahoj. Ahoj. To si nevěstí. Yeah. Jak ahoj. Ahoj. Mato, ty, o kde si píš Viktorku? Můžu to? To s Matem. No, Mato, od kdy tě si pí, jakože? Mato, ne, ten druhý, vole. Aha. Mentis, toto. Dobrý ten, no, ahoj. Dobre. Fakt toho užívám. No. Jo. Tak. Takže Perusová žena zabrala Vicky. Můžeš se ptat proč, jak? Já mám tuto bombu uviděl. Někdo mi dělal. Prosím. Mě by zajímalo, bylo to prosím tě nad bankou. Uličkách, proč, proč tam Perusová žena nad bankou? Peru asi sklidí se svůj přítelkyně. Jo, dobře, dobře. Ona už bude hodná. Ale... Jo. Až nepíchá ostatní lidi, jo. Píchá jenom tebe. Ale já jsem nejhodnější, chápe? Kamo. Vždyť jsi dala bombu, halo. A proč je tu nějaký jak, vole, dement? Co to mi jak nevychází? Ona píchá nebo dává bomby? Vole. Nejpíš oboje. Aha, ale to musí, to dělej na Perosovi, ne ostatní. Halo, co já? Pavle, co já? Kýkaj, kýkaj, Pavle, chceš umřít jako? Halo, kamo, já vím, že imagine, ne, ona tam zabije Vicky a my taky nebudu kýkat, my jste, ale to je Peggy. Koho Perosovou ženu? Aha, já jsem viděl Peroce. Hochu, zkažím, že nebudu s nima hrát. Já si fakt toho užívám. Už druhýkrát po sebe som znova zrovna na začiatku. A vždy to je Perlos, kapeš? Aha, ale to je to barva bibizoranti. No, proč mě vysli? Dogame si, ale tam byly tři vrazy kolem tebe, pak tam byl ty a Viktorka. A musíš to zabít. Ale chudák zrovna Vicky to schytala. To se zase makne lidi, vrah. Kreče, že mě zabije, ne? A že mě zabije, ne? A pak ho Vali zabila. Jo. Ale jako, já jsem nenašel Pavla, abych ho zabil, to je jako škoda. Hejzle. Ale zabila mě tvoje přítelkyně. No jo, já mám. Já fakt nemám nic na toto. Fakt nervy mám. Thank you.
to, jaký máš problém. Aha. Aha. Jaký máš problém, nech mě. No mám problém s tím. Aha, ty mě povadíš, jo. To je jako asi. Dobrý den, svolal jsem tuto poradu, protože jsem našel mrtvolu v The Landing. A nikdo jsem to neviděl. Od tam teď někdo běžel k tý policejný Michael Bisley, když jsem viděl Michaela. No ne, my jsme s Perusou byli v police station a Michael nějak běžel zprava jakoby. Ale ne, jestli běžel z Town Square, nebo jestli běžel ze spoda. Čes to byl ty. Já jsem viděl z Town Square. Ne, ale vím to, jo. Že to seš ty. A ještě jsme se ani nepotkal, tak jsem byl. Potkal, ty to můžeš ještě dělat. Když já jsem tě viděl, ty mě, ne. A jsem to, nevím, Michael nějak běžel od tamto dělal, jako nevím, jako, možná běžel z vrchu, to už nevím. A budu mít hlas, jo. To pát, to máš sní. No, budeš mít. Kámo. Protože já vím, že to seš ty. To moje žena to je. On má také šťastě na toho vraha. Mně je tak zlé. Je zlé, ale fakt hrozně. Hrozně zlé mi je. Velká sračka. Chápeš to, že Perlos už je 30krát po sebe vrah? Já vím, ale já bych ho hned zabil, kdybych mohl. Ale on ma zabil skôr, já jsem vigilant prostě byl. Tak jo, uděláme alianci, když bude moc zabít, tak zabijeme Perlosa. Ano, na 100% ho zabijem. Ako náhle, lebo on už má, je tretíkrát po sebe vrah. Haha, víš. Já jsem ho chtěl kuchnout. Ano, mal. Perlos, je to tretíkrát, no, za sebou. Kamo, a to rozežila. Aj, Perlos, vážená, si myslím, že to je. Michale? Tak si. Víte, co si tu přiznal, že to jsem? Michale? Michale? No? Co si tu přiznal, že to jsem? Já nejsem ale Michal. A proč se vidím, že jsi Michael? To jsou dělá ty? Je sračko! Jako první mrtvý další hru. S tvojí ženou pozveme vás do jednoho hrobu. Jo. Pavle, já jsem ti říkal, že umřeš. Nevím, jaký je problém. Já jsem taky říkal, že umřeš. Já jsem si říkal. Já jsem si tě přiznal, Michal. A na poslední chvíli jsem podnul pásku. Pali, proč si říkáš, že... Já jsem podnul pásku. Tak jsi to podnul pásku. Já jsem taky podnul pásku. Prostě to mohlo zma zabít.